znamená lístky ven, tak to je stejná hovor. Teď se na Jan Hanna Antla, Rui z gymnázium. Kormandar na Jan Lína Valk, tajný na Rui z gymnázium. Negandar na Jan Johana Ives, Kojerově skol. Vyjendar na Jan Margit Kajk, Jurevo na gymnázium. Kuendar na Jan Valéria Volkova, tajný na Moskvě gymnázium. Seitsmendar najal Jennifer Pavlov, tajdi na Inglise kolledž. Ja kaheksandar najal Marit Tõnisson, Viljandi Paaralinna gümnaasium. Siis 2-3 sätki tulemas kõige nubelevalt ja siin ei ole küll kõik teist rohkust. Johan Rives.